Už zase místo tvorby obsahu chytáš lelky? Nevíš, jak si naplánovat obsah? Přidej se do výzvy a já ti ukážu, jak za 30 minut vytvořit obsah na celý měsíc. Naučíš se vytvářet GIFy, naučíš se meme a dám ti do ruky nástroj, který tě ohledně obsahu nenechá ve štychu. Odkaz nahoře, pod nebo nad videem a já se na tebe těším.